bude hrát muzika, tak vy budete se snažit co nejvíc této havěti naházet na protihráčovo hřiště. Jo, to znamená přes pásku, neházet pod páskou ani bokem hřiště, přes pásku na druhou. Hašte, hašte! Tak jedeme, jedeme, snažíme se co nejvíc havěti pozbírat a naházet soupeřům na hřiště. Takže jedeme, jedeme, rychle, máte i poslední vteřinky za to soutěže. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec a přestaneme házet. Přestaneme. Pořádně se snažíme co nejvíc havěti naházet soupeřovi. Každá zahozená žába se počítá. Tak Erika, že se nám blíží chvíle, kdy budeme stavět máj. Co? Tak je to takové jasné nejlepší čas, kdy nám tady přestanou lítat čarodějnice a podobná. Se tady všechny čarodějnice a čarodějové musí předvíst. Jak jsou nastrojení, jak vypadá, jak jim to sekne. Samozřejmě taky, jak umí tančit, protože je tady porod. No já myslím, že v průběhu odpoledne jsme tady viděli víc čarodějní, takže počkáme ještě, než nám sem naběhnou všechny. Tak udělejte pořádnou promenádu, ať všichni vidí, jak si zapracovali na svých úborech, jak moc jste se snažili. Předveďte s námi, jak umíte tančit, jak umíte zacházet s koštětem. Tak a čarodějnice nám putují mezi hosty. Takový krásný vláček, tak si teda vláček pustíme. Pustíme si mašinku, ať nám to krásně odsejpe, takový krásný průvod čarodějnic. Pojďte se nám ještě pořádně ukázat. Thank you.
normálně velkým klobouku a úplně celá od pavučí. Výborně, tady máme třetí vítěznou čarodějnici. Monča nám vyhrává, třetí, je to malá Anetka. A to je pro dnešní rok, teda pro letošní rok, největší malá čarodějnice ve Slatinkách. Jinak samozřejmě obrovský poděkování lidí a to bych poprosil podpořit obrovským potleskem, protože toto patří to poděkování všem čarodějnicím a všem těm, co se zasloužili o to, že dnešní čarodějnice tady proběhly takovým způsobem, jakým proběhly. Já si myslím, že to bylo úžasný, luxusní a do příštího roku si myslím, že ne, že by bylo co zlepšovat, ale samozřejmě není. Každý zlepšování je vždycky krokem. Takže přípravy na stavění máje nám tady finišují. Vidíte, že nic není dlouho připraveného dopředu. Každou robotu je nám třeba specialistou. Jo. Má 24 metrů, tak jak ho teďka vidíte, váha zhruba půl tuny, čili neostýchejte se a přijďte nám pomoct. Tam to nedávej, tam je to špatný, Laďo. Jasně, přidělíme, ale pořád je nás málo. Martine, no tož. Jedna strana, další Honza bere, Jarda bere nejdelší s Víťou. Martine, máš s tím zkušenosti? Další? Takže to je zbytečný. Tady je třeba klacek. Navazím, ne? Já půjdu dozadu. Já nemůžu dělat. No. Šup. Dobrý. Ještě půl metra. Dobrý. Super. Dobrý. A ti hulkaři, už to chytte, jo? Podepřem. Ještě. Dobrý, nerozstavovat. Tak. Zadní roztah, ty dvojky, pojďte dozadu, ještě dozadu, dobrý, dva, tři, teď. Dobrý, se zpátky. Běžte ke špagátu, jo?
Kluci, tak? Tak, tak. Tak, dobrý. Ještě budem jednou. Můžem? Raz, dva, tři, teď. Dobrý, postavy. Jedničky, o metra a půl. Jednička. Dobře, tak, zašlápnem. Dvojky, pod špagáty. Dobře, ne, ne, tak daleko, ne, ne. Kousek spát, tak, tak. Trojky, na špagáty. Dobrý, roztah, zašlápnou, čtverky. O ty dva metry, jo, to tak zhruba, chlapi. Dobrý, jsme připraveni. Odpočetí. Raz, dva, tři, teď. Neuhýbej, Františku, i potom přitáhni, jo, jak. Půl cesty máme za sebou, takže odpočali jste? No ty dvojky, jo, no, já posunám. Dobrý, dobrý, dobrý. Můžem připravit? Raz, dva, tři, teď. Františku, zatáhni. Tak, dobrý. Dule. Dvojky na jedničky. Ještě. Dobrý. Jsou potřeba silní. Mladí a silní kluci. Mladí a silní. Takže odpočinuli jsme. Můžem. Raz, dva, tři, teď. Super, perfektně. Při dalším František přibere, běž dál do zadučky. Jednička. Tak, super. A teď čtyřka. Stojíte? Jo, dobrý. Čtyřka. Tak. Čtyřka. Super. Dobře. Tak. Nastává téměř závěrečná fáze. Takže jdem na to. Ano. Raz, dva, tři, teď. Super. Už nás tady je hodně. Jedem tam, na finále. Z druhé strany není potřeba. Takže, raz, dva, teď.
Ne, Pavlík si lehne, aby mohl zvedat, jako Mike. Všechno dobrý. Ještě jednou si zapáhneme, co nás teda ještě čeká. Dnešní stavění máje máme za sebou, máme zdatně postaveno, takže už nám zbývá jenom se pobavit. Je to dítě. Ondro.